Ahoj, tady je Tomáš Vojtichovský, vítám vás u další videoanalýzy. Tentokrát se podíváme na Hanku. Pojďme na to. Můžete vidět, že to je zase hezký, plynulý styl, že to Hance hezky jede. Já na Hanku prozradím, že když přišla poprvé na kurz, tak vůbec král neuměla a v té době ji bylo 58 let tohle jsou záběry po roce a půl. Pojďme se tedy podívat na analýzu. Zase, stejně jako minulé, budeme chtít tu analýzu dělat ze třech bodů. Co znamená věnovat pozornost pohodlí, jestli v té vodě je uvolněná, jestli je tam v pohodě, jestli je tam příjemně, jestli je tam místa. Pak sledovat polohu těla, aby byla vodorovná s hladinou, co nejvíc hydrodynamická, aby to nebrzdilo. A potom pohon, který vychází ze středu těla, zároveň, aby to byl koordinovaný, synchronizovaný pohyb. Takže pojďme na to. Tak, když se podíváme, jak to vypadá pro nádech, tak zaprvé můžeme vidět Přenos ruky máme takhle. Nikdy nech, nikdy nechceme dostat zápěstí vešno než, no, než loket. Vždycky chceme, aby to vypadalo zhruba takhle. Ruká tady a před, a před loktí vysí směrem dolů k vodi. Takže to je první věc, co si potom pohlídat. Přenos ruky, aby byl vedený loktem. Další, co můžeme vidět, je polová hlavy. Hlava v podstatě téměř celá je ven z vody. To taky nikdy při plavání nechceme. Takže si potom pohlídat, aby současně s hladinou jsme potom udrželi i polovou hlavy. Tady můžeme vidět, že opravdu téměř celá hlava je nahoře. A pak to je vede k tomu, že to tělo je takhle prohnutý celý. Jinak můžeme vidět krásný načasování. Což jim, jim je, že vedoucí ruka stále vepředu a druhá už připravená na zasunutí do vody. To je perfektní. To je jedna z důležitých věcí k tomu, je plavat opravdu dobře, abychom co nejméně ztráceli tu základní polohu. Pořád chceme mít dlouzí. To znamená tu vedoucí ruku udržet, než ta druhá se zasouvá do vody, pak teprve tuhle stáhnout. Zároveň můžeme vidět, že je hodně natočená na boku. To pak bude vidět víc těch čelních záběrů, co způsobí, že ty nohy jsou potom takhle hodně od sebe. To je veliký rozptyl. My chceme udržet to tak, aby tahle zůstala víc rovně a ta, co kope, jenom malinko do zádu, aby to nebyl takhle široký rozptyl. Takže tohle si potom pohlídat, ale souvisí to s tím naddočením na, na bok. Můžete se všimnout, že mnohem líp to vypadá, když nenadychuje, že krásně udrží hlavu skovanou, tím pádem nohy jsou blíž u sebe, to tělo má výrazně lepší polohu. Asi jedna z nejčastějších chyb dýchání, zvedáme hlavu, přetáčíme se moc, pak nás to celý rozhodí a není to, není to ono. Jinak je vidět, že to je hezký, ladný pohyb, že to tou vodou krásně klouže, jedej to, nejsou tam žádný zbytečné pohyby. Tady z toho čelního záběru můžeme vidět, že ta ruka je přímo takhle nad tělem. Ideálně chceme mít malinko takhle do strany. Zase. Ten loket takhle vysí. Tady vlastně můžeme vidět, že ta ruka je v této poloze. Vždycky chceme mít loket ve jisté zápěstí. Takže mnohem lepší takhle. Úplně stejně to vidíme na druhou stranu. Zase ruka takhle těsně přímo, chceme mít to přenášenou do strany. Tady v tom nádechu můžete vidět, jak je v podstatě celá hlava takhle venku z vody. Chceme mít, víc zanořenou. Tak a ještě podvodní záběr, zase tady je to mnohem líp vidět, jak ta nádechová strana naruší polohu těla. tady můžeme vidět opravdu velký prohnutí celého těla, kdy hlavně tady ten bok úplně zmizí pod hladinou, pak ty nohy zase u hladiny jsou. Vlastně tu vedoucí ruku je vidět, že směřuje takhle nahoru. To připlavání my nikdy nechceme. My chceme, aby vždycky rameno bylo nejvejš, loket a zápěstí, takže tu ruku zhruba takhle, tu vedoucí. S tím potom souvisí všechno ostatní. Když tu vedoucí ruku držím nahoře, tak mám tendenci vytahovat i takhle hlavu nahoru, ale pak se stane to, že, tak, že takhle propadnu. Takže když si to shrneme, tak bylo vidět, že hlavu hodně zvedá, co znamená, Hance bych doporučil, ať se soustředí na to, že hlavu pro nádech otáčí. V podstatě by nemělo být poznat, kdy se nadechuje a kdy se nenadechuje. Tady se můžete podívat, kdy na, horní, na horním záběru se nadechuju a krásně celá poloha těla je u hladiny. Druhá spodní poloha, kdy mám výdech, hlavu skovanou a poloha těla se vůbec nezmění. To by se nemělo, v podstatě by nemělo být vůbec poznat, kdy se nadechujete, což je ten horní obrázek, a kdy jste ve výdechu, což je ten spodní. Takže tohle si pohlídat, hlavou otáčet a nacvičovat. buď v celém stylu, nebo v těch průpravných cvičeních a klidně klidněji vést, jestli postavíte do vody, jenom vlastně si tady dáte bod a otáčíte hlavu. Předkloníte se a děláte to v předklonu. Další, co jsme viděli, přenášená ruka byla hodně, hodně, vysoko. Chceme, aby, lok, aby přenos byl vedený loktem, co znamená předloktí uvolněný, vysí. A dobrý cvičení na to je, když si prstama lehonce brnkáte o hladinu. Tam máte úplně jasnou zpětnou vazbu, že udržíte níž prsty než loket, tím pádem hezky přenášíte ruku tak, jak máte. Další potom, co jsme viděli, vedoucí ruka směřovala nahoru, což souvisí s tou hlavou nahoru, pak se nám začne propadat celé tělo. Takže soustředit se zase buď ve cvičeních nebo v celém plavání, aby vedoucí ruka směřovala mírně šikmo a dopředu. A poslední bod, menší přetáčení těla. Bylo vidět, že se hanka hodně točí na bok. Tím pádem pak i musí dát nohy od sebe, ztrácí polohu. Takže to je dnešní analýza. Doufám, že bude užitečná pro Hanku a i pro vás ostatní. Mějte se hezky. Ahoj.